Center. Musím to, musím si jít kouknout na ten upgrade. To nejde. To nechce jet to auto. To je, já nemůžu nic dělat. Vylez? Nejde mi to. Vyhodně, vole, jestli to půjde. Ne, já nastupím dozadu, počkej. Já tě nevidím v tom autě. Aha. Au. Já můžu nastoupit. A jo, vlastně vidím tě, jo, vidím tě. Já nemůžu nastoupit k tobě. Nemáš na... Zabij toho buzeranta. Okej. Okay. Nemůžu nic dělat. Ačkej, já zkusím založit job, ale nespustit ho. Nemůžu dát play job, mě to bere, že jsem vole v něčem sekli asi. Otlač to a zničit, nic jiného mě nenapadá. Nebo mě vystřel, vystřel mě z toho. Aha. Ty nesmrtelná píčo, vole. Já vidím, že dostávám damage, ale nic mi to nedělá, ale já se tam nevidím sedět. Přáš prdel. Co to je, ty vole? Tak tu počím, nehodím se do singlu.